Ahoj všichni, tady falešný Mr. Beast. And I'm doing the world's largest iPhone 15 giveaway. Deepfake Andreje Babiše. Imediat Matrix, mimochodem, mě to taky zajímá. V tuto chvíli je to pro mě nejlepší způsob, jak získat pasivní příjem. Nebo Michaela Žantovského. Kolik se dá tímto způsobem vydělat? První uživatelé již vydělávají zhruba 200 000 korun měsíčně. Co jste na to říkal, když jste to viděl, ten deepfake? No nejdřív jsem zůstal jenom čumět. Stejně čumět můžem i my, po tom, co nám kyberšmejdi vybílí účet. To je pěkný svinstvo. To teda. Ve spolupráci s Českou spořitelnou se na ně dneska posvítíme, protože online podvodů přibývá. Ale já jsem v klidu, já na ně naletět nemůžu. Může se to stát prostě úplně každému. Tohle video vzniká proto, abyste příště návnady kyberšmejdů dokázali rozpoznat. Nově třeba i... Deepfake. Léta s Photoshopem nás naučili všímat si, jestli třeba kolem svalů Tomia Okamury nejsou ohnuté tyče, jestli Oprah Winfrey nemá tři ruce, nebo Reese Witherspoon tři nohy. Fotky taky bývají často zneužitý do podvodních reklam. Ty už jsme tady probírali. Býval v nich kelner, pak Leoš Mareš, Jarda Jágr, šéf Česu, Janek, nebo i já. Jako... Kristián Adamec z Plzně. Stejně opatrní teď musíme být i s videem, protože AI dneska dokáže načíst obličej i hlas, vygenerovat vám avatara, který vypadá jako vy, zní jako vy, ale říká přesně to, co mu někdo napíše. Où je vivrai une ambiance tout aussi géniale. I invite you to the Olympic Festival in the Czech Republic at Lake Most. Tohle není oštěpařka Bára Špotáková, tohle je její avatar. A taky úplně první deepfake, který jsem spolkl i s navijákem. Sie können bis zu 50 Sportarten ausprobieren, přenocovat v pěkných namiotách na čistějšom jazere a dát si naše zlaté pivo. Když to vidím zpětně jasně, pusa možná není úplně perfektní, ale při tom bezduchým scrollování mě to fakt vůbec nedošlo. Já, Barbora Špotáková, tímto autorizuji Heijing, užití mých záběrů. Aplikace, kterou jsme použili, vlastně dost mění to, díky čemu jsme doteď poznali AI avatara od reálného člověka. Takže uvěřit můžeme takovýhlemu nevinnému vtipnému videu, ale třeba taky slovům, který do úst nějaký slavný celebrity vložil podvodník skrz avatara. If you're watching this video, you're one of the 10,000 lucky people who'll get an iPhone 15 Pro for just $2. Někdy se tváří jako zpravodajství, aby působili důvěryhodně. Nový projekt, který pomohl zbohatnout mnoha Čechům, získává na popularitě každým dnem. A zkouší to i s rozhovory. Těžit z používání této platformy. Ano, vše je velmi jednoduché. Tato platforma je vhodná jak pro zkušené investory, tak i pro ty, kteří o tomto nemají ponětí. OK, můžeme namítat, že AI Andrej mluví lepší češtinou než ten reálnej, že hlas mistra Beasta není podobný, nebo že se CNN Prima News nemůže moc divit, když po reportáži o podvodech ukáže úplně blbou fotku. Podobně už zneužili například prezidenta Petra Pavla, ředitele energetické firmy ČES Daniela Beneše. Daniel Beneš je tohle, prosím vás, ale jasný, chyba se může stát každému a bohužel i nám, když koukáme na deepfake reklamu. Click the link below to claim yours now. Vše, co musíte udělat, je podat žádost. Ještě než zjistíme, kam tyhle ty odkazy z deepfake reklam vedou, pojďme se podívat na další oblíbený druh návnady. Phishing. Nevím jak vám, mně poslední dobou chodí neskutečný množství SMSek ve stylu váš balíček bude podléhat dodatečným celním poplatkům, nebo balíček nemůže být doručen kvůli neúplným informacím a odkaz. Když si nevšimnem divného odesílatele a kliknem, vyběhne na nás třeba Petře Pavel. Je to takový specifický český bizár. Většinou ale falešná stránka banky nebo instituce, kam vyplníte údaje a tím nevědomky předáte přihlašovací údaje podvodníkům. Nedávno mě psala mamka, hele, není tohleto podvod? A byl falešný mail, který chtěl klasicky donutit kliknout na odkaz. A udělala správně. Pokud mi takováhle zpráva přijde, nejsem si jistý. Prostě nevím, co dělat. Není ostuda se někoho zeptat, i když vám možná tohle přijde lehký. Není to tak lehké, jak se zdálo. Nemusí být. Třeba když vám přijde zpráva od kámoše nebo příbuzného, který mu hackli účet. Potřebuje rychle peníze, naléhá, posílá vám opět odkaz. Takže se pojďme podívat, kam tyhle odkazy často vedou. Falešné internetové bankovnictví nebo platební brána. Když v ní vyplníte údaje ke kartě nebo k účtu, tak vám ho kyberšmejdi vyluxujou líp než Freddie Mercury podlahu. Takže při klikání nebo zadávání citlivých údajů bacha. Vždycky kontrolujte odesílatele, kámošovi radši volejte, nebo trvejte na tom, že to proberete, jak se říká,
Ne, z očí do očí. Tenhle ten song, stejně jako jeden z kyberšmejdských gangů, je ze Srbska. Policie tam nedávno zadržela skupinu, která po celém světě obrala lidi o 1,6 miliardy korun. Vytvořili celkem 16 investičních platform. Na jedné z nich byl možná i starý známý Petr Pavel. A právě na ně vedou tyhle odkazy vůbec nejčastěji. Falešné investice. Deepfake Babiše, Žantovského, neodolatelný banner nebo falešné interview lákají na zázračné investování. To je zázrak. Vyplníte formulář, za chvilku vám volá podvodník. Po telefonu vás ukecá do instalace programu na váš počítač nebo telefon. A do investice první malý částky na falešní platformě. Chceš vidět zázrak, synu? Staň se zázrak. Vaše malá částka se zhodnotila o 10%. Wow, do toho znova volá podvodník a vy posíláte ještě větší částku. Ale tu už nikdy neuvidíte. Co, ty už odcházíš? A co bych tu dělal? Konto už máš vybílený. Protože platforma je falešná, peníze nejdou vybrat. Takže vždycky googlujte název platformy, recenze z co nejvíc zdrojů, ideálně i v angličtině. Stačí někdy napsat jenom název platformy, mezera, podvod a často zjistíte, že už někdo varuje na fórech. A nemusí to být jenom srbské gengy, ale i naše. Ve spolupráci českých a ukrajinských kriminalistů se podařilo rozkrýt a vypátrat, kdo stojí za 800 případy kybernetických podvodů. Souprací mezinárodní skupiny, v níž bylo 8 Čechů, Bělorus a Ukrajinec. Ten všechno řídil. Kriminalisté z Vysočiny a Ukrajiny dopadli podvodníky z videa Jirky Buríška. Ten jejich podvod kompletně zaznamenal. Zvoní vám telefon a číslo, které vám volá, je podle zobrazení na displeji skutečně vaše banka. Zvednete ho a na druhém konci se ozve hlas, který vám oznamuje, že váš účet byl napaden. Šlo o další druh podvodu. Phishing. Kyberšmejdi vám zavolají jako falešní bankéři nebo policisté. Policie v akci. V podstatě, nakukají vám, že se vás někdo snaží podvést. Útočí na váš bankovní účet, takže pod tlakem vás donutí nadiktovat číslo karty i s kódem. Nebo vybrat peníze z bankomatu a vložit je do Bitcoin matu na bezpečnější účet. Tohle snad může udělat jenom nějaký šílenec nebo naivní člověk. Naletěli IT experti i mladí lidi. Podvodům uvěří každý desátý člověk do 25 let. A podvodníci Čechy už různýma způsobama okradli o 2 miliardy korun. Takhle rychle peníze nemizej ani ve státním rozpočtu. Ono totiž stačí brnknout na jednu ze strun, která vždycky zabere. Ho! Strach. Podvodníci se vás snaží dostat pod tlak. Někdo se vás snaží ukrást. Přitom to za chvilku udělají oni. Máte strach! Mariana, co jsem to zas kliknul tady pro boha? Nepozornost. Bezmyšlenkovitě klikáme, vyplňujeme, neověřujeme a pak dopadneme takhle. Jsem hotová z toho, nevím vůbec co, nevím jak. No já jsem ale taky hotovej, protože tady můžu strojnásobit všechny svoje prachy za 3 dny. Pasivní příjem, všechno odesílám. Peníze, pohádkový výdělky. Když něco zní až moc lákavě, moc jednoduše, měl by váš vnitřní hlas vykřikovat... Tohle ne, tohle ne. Co ne? Víš, kam ses dostal? No, nejspíš na nějaký podvod. Je skvělý, že se Spořka, partner dnešního videa, snaží o osvětu. Třeba skrze web chraňtesvépeníze.cz, kde najdete konkrétní druhy podvodů, způsoby, jak se chránit, nebo třeba kvíz. A když vám volá někdo, kdo se představí jako bankéř Spořky, můžete požádat o ověření skrze aplikaci George. Přijde vám do ní kód, vyzvete bankéře, ať vám ho sdělí a pokud se shoduje, víte, že se o podvod nejedná. Falešné e-shopy. Obzvlášť teď před Vánoci jich je víc než vánočních dekorací v ulicích. Jsou všude. Někdy se tváří jako kopie známých e-shopů. Reálně jsou to ale jenom klony, objednávající zboží z... Ahoj, jmenuji se Ali. AliExpressu, takzvaná nákupní galerie, nikoli e-shop. Takže dodání pak může trvat klidně týdny i měsíce, nebo je e-shop prostě úplně falešnej a zboží vám nikdy nepřijde. Čojka sepisuje rizikové e-shopy na Ofiko seznam a... Ten je teda zatraceně dlouhý, jenom za letošek 322 e-shopů. Takže opět googlovat název e-shopu, projít recenze na více platformách, případně si připlatit pár korun, ale nakupovat u zavedené firmy. Lepší, než se po nákupu cítit takhle. Já se na to v...
E-shopy někdy nepoužívají zabezpečenou platební bránu s metodou 3D Secure. Ta zajišťuje, že citlivý údaje ke kartě nevkládáte přímo na e-shop, takže pokud tahle brána chybí, je lepší pro jistotu platit jednorázovou virtuální kartou. Vygenerujete ji v apce a karta se automaticky zruší hned po zaplacení nebo hodinu po vytvoření. To znamená, že přímo do e-shopu nevkládáte citlivý údaje ke své hlavní kartě. Koňská brigáda. Velmi častý jsou nabídky online brigád s pohádkovým výdělkem, ale přitom se nevědomky stáváte bílým koněm. A o těch my, kluci a holky z Pardubic, víme docela dost. To teda! Co to ale znamená? No, třeba inzerát nabízí lákavou online brigádu. Přes váš účet budeme posílat peníze od někud někam. Vyberete peníze z bankomatu, někam je vložíte. Reálně se v tu chvíli stáváte legalizátory výnosů z trestní činnosti a jste součástí podvodu. Protože jste bílý kůň! Prostředník, přesně tak. Aniž byste to tušili, pomáháte okrádat lidi. Policie vás může dopadnout spíš než samotný podvodníky. Protože vaše údaje, převody, výběry jsou snadněji dohledatelné. Škoda se často šplhá do milionů. Já! No a ty mohou být potom vymáhány i po vás. Za to ani ta nejlákavější brigáda nestojí. Takže zase ověřovat, dvakrát měřit a jednou... Řežit! Řezat. Víte co? Já si myslím, že je na čase si to pěkně, přehledně shrnout. Deepfake Babiše Čižantovskýho, na falešný investice láká brachu tvýho, pak avatar novinářky z Primis CNN může vyhnat tvoje prachy z peněženky ven. Fejkovej bankéř policej ti volá, z účtu vyber a do Bitcoin matu se to schová. Sice už ty peníze neuvidíš, podvodníkům super dovču alespoň zařídíš. SMSka o balíčku přeplatku čiclu, klikneš si na odkaz a vyplňuješ ju. Údaje ke kartě už tuž medu takhle svěříš, tvoje konto náhle má den otevřených dveří. Heknutej kámoš píše o peníze, brigádu vyprat prachy šmejdům nabízí se. Mámě dárek koupíš z falešního shopu, za pár dní nenajdeš po něm ani stopu. Největší radost mě udělá, když tohle video budete sdílet. Kyberšmejdi to zkoušej na mamky, taťky, babičky, dědy, možná to zkoušej i na vaše kámoše. Znát jejich taktiky je může před podvodem uchránit. Díky, že jste koukali, pošlete video dál a ahoj. Když něco zní až podezřele snadně a výhodně, bude to podvod.